Geopolitická rizika zůstanou v centru pozornosti i v roce 2024. Čeká nás vlastně globální supervolební rok, protože k volbám půjde polovina planety. Je to tedy zapříčiněno i Indií samozřejmě, ale k volbám půjdou i Američané, Evropané a taky Britové. Hlavně z těch amerických voleb očekáváme, že to vyústění může být směrem k vítězství Donalda Trumpa, což by mohlo změnit mnohé v globální politice. Zároveň tady máme ohniska střetu, které vidíme a viděli jsme v tomto roce, ať už to je konflikt na Ukrajině nebo mezi Izraelem a Hamásem. A máme tady to potenciální ohnisko konfliktu mezi Tajvanem a Čínou. A z mého pohledu taková to průřezová rizika a tendence, které pozorujeme ve světové ekonomice, to znamená soupeření mezi Spojenými státy a Čínou a řekněme proces deglobalizace, to je něco, co bude faktorem, který bude ovlivňovat globální ekonomiku i v roce 2024. My máme za to, že poté, co tento rok přinesl poměrně svižnou dezinflaci, ať už se podíváme do Ameriky nebo do Evropy, tak i příští rok se ponese ve znamení dále se snižující inflace. Nicméně ten charakter dezinflace bude o něco jiný, protože tento rok nám klesla inflace primárně z titulu srovnávacího základu, to znamená levnějších energií, levnějších potravin, a tento efekt se do značné míry již vyčerpal. To znamená, v tom příštím roce uvidíme spíše zpožděné dopady přísné měnové politiky, ať už ze strany Fedu, ze strany ECB, která tu inflaci bude dále tlumit a bude ji tlumit do té míry, že by se měla ta celková inflace pohybovat blízko 2% cíle. Já předpokládám, že jak v případě Fedu, tak v případě ECB půjdeme v příštím roce se sazbami níže. My počítáme, že kumulativně by to mohlo na obou stranách Atlantiku dopadnout to 100 bazických bodů níže z těch aktuálních úrovní, přičemž ten začátek cyklu uvolňování měnové politiky my očekáváme někdy na přelomu 2. a 3. kvartálu příštího roku. Nicméně, co je podstatné a v čem se bude tento cyklus uvolňování měnové politiky lišit, to je tempo poklesu sazeb, kde nečekáme, že by mělo dojít k něčemu extra rapidnímu, jako jsme třeba viděli po poslední světové finanční krizi, a zároveň nečekáme, že by se úrokové sazby měly vrátit na velmi nízké úrovně, neměla by se tady v nejbližších letech vrátit ta éra superlevných peněz, ale počítáme s tím, že ta rovnovážná úroveň sazeb ve Spojených státech bude někde okolo 3%, v případě eurozóny někde okolo 2%. To hladké přistání zůstává bez pochyby ve hře, věří v něj trh a nakonec i my s ním vlastně kalkulujeme v tom našem základním scénáři. Podmínky pro to jsou nastaveny relativně dobře z hlediska toho, jak se daří třeba americkému trhu práce, kde zatím nějak dramaticky neroste míra nezaměstnanosti, ale klesá počet volných pracovních pozic. Takže z pohledu Fedu je to ten ideální scénář, kdy tlumí napětí na trhu práce a zároveň klesá inflace do, řekněme, k žádoucím hodnotám. Nicméně to riziko toho, že by se něco mohlo takzvaně zvrtnout, tady bez pochyby zůstává, protože úrokové sazby se dostaly na opravdu vysoké a restriktivní úrovně a v čase se v americké ekonomice kumulují dopady negativních nebo těch vysokých sazeb, ať už na domácnosti nebo na spotřebitele, a to je něco, co my vnímáme stále jako poměrně výrazné riziko. Německé ekonomice se nedaří už několik kvartálů v řadě. Ten vývoj není nepodobný tomu, co se děje i v české ekonomice. A máme za to, že takzvané přešlapávání na místě bude pokračovat minimálně v první polovině příštího roku. Německo se musí potýkat s celou řadou cyklických problémů, ať už to je, řekněme, nedobrá kondice čínské ekonomiky, ať už to jsou vysoké úrokové sazby, nebo v poslední době i rozpočtový chaos, respektive riziko toho, že fiskální politika může být v příštím roce o něco přísnější, než by sama německá vláda chtěla. A stejně tak tady máme ale problémy strukturálního rázu. A tam je to primárně problém stále relativně vysokých cen energií. A přestože se podařilo ceny plynu, elektřiny zkrotit z těch
abnormálně vysokých úrovní z minulého roku, tak z hlediska toho mezinárodního porovnání máme v Evropě plyn dražší asi 7x proti Spojeným státům, a to samozřejmě z hlediska konkurenceschopnosti není dobrá zpráva, zvláště pro energeticky náročný průmysl. A tam čekáme, že stagnace by vlastně byla úspěchem. Takže celkově my nejsme krátkodobě na německou ekonomiku naladěni úplně optimisticky, spíše vidíme to oživení a relativně mírné oživení až ve druhé části příštího roku.